Vážení příznivci klasické hudby, víte, že umění a kultura se vedle řady dalších oblastí ocitlo tento rok ve velice svízelné a nelehké situaci. Jsem proto velmi rád, že dnes rezidence primátora může hostit jeden ze série komorních koncertů excelentního hudebního tělesa, které vyniká svojí špičkovou úrovní a profesionalitou. PKF, Prague Philharmonia, vznikla v roce 1994 z iniciativy dirigenta Jiřího Bělohlávka a patří mezi nejrespektovanější nejen české, ale i světové orchestry. A to potvrzují i pravidelná zahraniční turné a nahrávací projekty pro renomovaná světová vydavatelství. Od počátku sezóny 2015 až 2016 stojí v jejím čele skvělý francouzský dirigent Emmanuel Vion. PKF, Prague Philharmonia, obohacuje Prahu a kulturu v naší zemi a navíc svým účinkováním a respektovaným renomé významně přispívá k dobré pověsti České republiky i našeho hlavního města v zahraničí. Dnes se představí umělci PKF, Prague Philharmonia, v jednom z cyklu podzimních komorních koncertů. Podání koncertních mistrů tak zazní hudba Ludwiga van Beethovena, jehož výročí 250 let od narození si v letošním roce připomínáme. A také France Schuberta, dvou géniů z přelomu 18. a 19. století. Cit pro hudbu této doby dostala PKF Prague Philharmonia přímo do vínku a uslyšíme ji tedy od nejpovolanějších mistrů. A já osobně se na tom moc těším. Vážení přátelé, dovolte mi popřát i vám příjemný umělecký zážitek. Thank you.
Thank you.
Thank you.